že v Turnově myslí na komfort žen na horách, není žádnou novinkou. Novinkou je ale tahle přepracovaná verze sukně Vertin, která kombinuje funkční, zbalitelnější vlněnou izolaci Alpine Wool, odolnější svrchní materiál s funkční DVR úpravou a pružnými panely, které neomezují v pohybu a pomáhají děvčatům se cítit v horách o trochu příjemněji. Na základě tohohle všeho jsme se rozhodli ocenit sukni Vertin oceněním Hannibal Czech Outdoor Awards 2021.